Ahoj, dráčkové moje, hádejte, kdo je tady se mnou? Já! A jedeme na výlet na Pismo Beach, což je od nás dálené asi 3 hodiny. Mám už věkačku pozor. Jsou tam krásné pláže, takže všechno vám to ukážeme, my se strašně moc těšíme. A vidíte moje krásné růžové vlásky, které dneska mi je ostříhala, zarovnala a ještě k tomu nabarvila. Úžasné. Já vás taky zdravím, dráčkové naši. A jo, taky mám zarovnaný a nebarvený vlasy, ale myslím si, že to vypadá příšerně, ale nevadí. Prej se to tady Grahamovi líbí, takže to. A prej i Týnce trochu. Vypadám jako její sestřenka. Ahoj, sestřenko. Tak a jdeme s naším kamarádem Američanem a už nám tady pouštím Leoše Mareže. Musíme hezky českou hudbičku? Asi ne. Takže lidi, my teď máme přestávku. A Týnka je tady za včera. Musíme otevřít dveře jako princezně. A zase mám ťoukat auto. Houkat. Jinak jsem vám chtěla říct, že teď máme... Já jsem byla zamčená, no, oni tam nechali a já tam ťoukám a nikdo nic, jako si nikdo nevšímá. Jsem chtěla říct, že potřebujeme roušku. Ale je, už si beru. Jenom abyste věděli, abychom dokázali, jsme nejlepší kamarádky, tak my spolu sdílíme toaletu. Co vám tak chtěla jenom jako ukázat, no. No, to bylo fakt zajímavé. Já se to právě myslím. Jsme tady v obchůdku a mysleli jsme si, že si koupíme salát, ale oni mají jenom takový ty beky se salátem, ty sáčky. Prostě jenom sáčky, my se nakrývám salátem, ale nemají jako salát. Sáčky, říká se tomu sáčky, no, asi jo. Pytlíčky. A tak jsme se rozhodli, že půjdeme Mekáče. Maskou. Moje ne. Tak jsme tady. Přijeli jsme na místo, kde máme hotel. A když ještě přesně jak z takových těch amerických seriálů a filmů, takový ten hotel tady v tom takovém tom náměstíčku, nebo jak to říct, se to všude nech to říct. Takové je to takovým, Je to celý nějaké jako dokola. Takže lidi, už máme pokoj. Jsme na pokoji, máme tady postel s Týnkou. Ale každá svojí velkou postel. Každá svojí. Sorry bráško, nebudu s tebou spínkat dneska. Ale budeme se držet za ručičku. Budeme se držet, tady máme velkou mezeru, tak si podáme ruku. To jsi zapomněla. A myku. Počkej, ty jsi za svoje zvířátko, ne zas moje. Já jsem zapomněla obě dvě. Ok, tak budeš dvě pojít. Ani hra počínko nemám. Toho šmucka? Ne, žmolka? Hejzle. Takže jak víte, tak jsme už na pokoji a půjdem. Já jsem se právě málem slíkla za tebou. Nevím, proč se tady ta paní slíká, ale půjdeme se projít do downtownu, půjdeme na nějakou večeři a na nějaký drink, tak vám to vám ukážem. Už tady trošičku šotujem. Malinko. Nevadí, takže let's go to the city. Let's go. Já se musím převléknout. Já ne, já jsem already ready. Hvězda. Harry, to trvá strašný, to trvá, než se připraví. Takže jako my si chystáme asi 2 hodiny na to někam jít a Terry má špatnou náladu na oblečení. Já nemám co na sebe, já protože má nefituje. Ona má hrozný vlasy, takže všechno je hrozný. Hrozný. Já jsem fit. Oblečená. Tak já jdu asi sama s ním 2 borce a pak budu 2 Týnka. Takže lidi, právě jsem v Bubblegum Alley. Tady jsou Bubblegum Walls. Jsou to zdi udělaný ze žvíkaček. Je to hrozně nechutný, všude, celá tahle ulička prostě je, jsou polepený žvejkačky a je to strašně fuj. A Terry nesnáší žvejkačky, takže stojí na konci uličky a jako, já to nejdu. Je to hnus, je to strašně koukejte. Nechutný.
Takže vybrali jsme si restauraci, kde jsme si dali pizzu, já jsem si dala havajskou, nevím jakou Terka. Taky jsme si dali vínečko a dostali jsme číslo 38 a čekáme na pizzu a pane bože, konečně to vypadá, že jsou někde lidi a já jsem strašně šťastná a Terka je šťastná jako já a pane bože, já se nemůžu dočkat. Takže jak jsem řekla, jsem si dala víno a teď jdeme s interviewingovat Terry. Takže Terry, co jsi dala dobrého? Já jsem si tady dala nějaký cider. Zapomněla jsem, jak se jmenuje. Může ho ochutnat? Chutná jako jablíčko a je fakt dobré. To bude asi delikátní. Cider z jablíček, ty delikátní kočičko. A teď je skleničku 805. Jo, to znamená to číslo v téhle oblasti. Můj nehod, moje nechtuji. High five! Takže, tak už jsme zase krásný. Jsme zase krásný. A právě se chystáme a jdeme na brunch, což je snídaně, oběd dohromady. A pak jdeme na pláž. Já mám něco na čele, až svědí mi to, ale jo, jdeme na pláž, dáme si mimózu, víte, co je mimóza, to dáte šampaňský dohromady s oranžovým džusem. A je to moc dobré. Je to výborný, takže jsem takže se uvidíme na naší snídaně obědovém brunchi. Yes! Takže lidi, já právě vylézám z auta. Je to tady strašně krásný. A jdeme na snídaně do Huckleberry's. Ale vypadá to, že je tam strašně narváno, protože díky koroně jsou otevřený jenom venkovní sezení. Takže to vypadá, že ani sklo. Takže to vypadá, že budeme čekat třeba hodinu, než nás usadí. To je šílený! No, takže za náma vidíte takové udělané venkovní sezení. A co nám řekli? No, že musíme čekat 40 minut, takže na to kašlem. 40 minut a to vždycky říkají ještě méně, než jde do neskutečnosti, než bude tak hodina a jako no, čekat se nám tady asi opravdu. Máme hladíka. Hrozně moc, takže místo brunche bude lunch. Takže jsme se nakonec rozhodli, že teda počkáme a nakonec to nebylo tak dlouhý čekání, jak jsme si mysleli a čekali jsme asi přibližně 15 minut, 20 a... 30. možná 30. A právě jsme dostali jídlo, ale ještě čekáme na ten jídlo, který vám za chvíli ukážem. Že jo, jediná jsem zase dostala jídlo, pořád musím čekat, pořád čekám. Teď se má jídlo. Kdyby náhodou. Tak mi už konečně taky přinesli papáničko. Breakfast burrito. Yay! Právě jako fouká hodně vítr, ale právě docela hodně, no. Dorazili jsme na Pismo Beach. A to je strašně nádherný, strašně. Je to tady strašně krásný, ukážeme vám to v záběru. Jej! Já mám normálně písek v zubě, já jsem teď zkoušela se dělat písek. Tak to já ještě ne, teda, ale... Nápis. Ano, a
je krásně, strašně to nafouká, ale fakt šílení, to už nám říkali, myslím. Myslím, že asi stát. Možná, ano. Ale je to tu boží. Jo, je tady. Španělsko. Je tady nádherný, nádherný pláže a... Trošku Miami mi to připomíná. A my miluje Miami. Trošku jo, no Miami, to je srdcovka. Okay. Chtěli něco ukázat, my jsme na jednom obchodě a našli jsme žabky, které mají ze spoda otvírač na pivo a tady. Na pláž. Jako chápete to, takže sundáš botu, otevřeš pivko. Ideálka. Takže právě po hrozném řízení tady v písku, tady jsou takový jako kopčeky, přes který to prostě kopčeky. Absolutně nejde, nebo jak se tomu říká. Kopečky. Herbalky. Herbalky a... Bylo to crazy. Sedřeli jsme auto a viděli jsme písečné tornádko. Ano, a jako skákali jsme autem takhle a to ani nemáme jeep, dělali jsme offroading a každopádně je to nádherný, takže uvidíte záběry přímo teď. Jako, co vám budem povídat, ale tamhle se koupou lidi nahatý. Jsou tam naháči. A tam, tak když vám to ukážeme, tak tam je party. Party, disco, disco. Já jsem nervózní, protože nahatá paní na nás kouká, my si si natáčíme jí a my jsme možná... My jsme jeli. Upřímně, jako... Lidi. A pojďme se podívat na moji věrnou oddanou dračkyni. Čau. Protože já jsem Inka Lisi, kdybyste zapomněli. Jo, a právě jdeme do vody. Ale Týnka se bojí, protože ta studená. To je studená vodička, já nemám rád. Není to tak studené. Je to ledový, ale jako studené jako ledové. Že tamhle ta slečna asi v té vodě dělá. Proč mi to nejde přiblížit? No, tamhle ta Pamela. No, čurala. She is mean. Takový ptáků. Jsme na nuda pláži, takže i jako jiných ptáků. Ale teď myslím tamhle ty. Lidi, já vám musím něco říct. My už se balíme a prostě nanesla jsem si lesk na rty, aby mi to slušelo. Tereska musela udělat samozřejmě to samé. A podívejte se, co si právě provádí. Říkám, máš to trošku nádrtem, tak to chtěla otřít. Zjistila, že jsem prst měla už nabarvený leskem. Tak to otřela, zjistila, že má maličko, tak to chtěla otřít dalším prstem, jenže si neuvědomila, že o tom dalším prstu má ještě víc toho lesku. Tak jsem clown, no. No. Teď jsme tady mezi eukalyptama a teďka jsme na pláž Montagna de Oro. Pandy. A koaly. My si nejsme jistí, který to žerou tu eukalyptu. Eukalypt. Jsou to pandy nebo koaly? No to je jedno, já vám chci říct něco úplně jiného. Chudinka moje. Já jsem se dostala car sick. Její blbě z auta prostě, no protože ten auto, ten náš kamarád, co řídí, tak řídí prostě, že strašně rychle, pak si přibrzďuje. A v zatáčkách prostě neumíš. Moc hezký pán. Neumí vůbec řídit. Já jsem se úplně ztratila najednou. Jo, řídit neumí.
Říká? Takovou tu obranu, no obranu asi ne, obranu. Takovou tu správnou jízdu, prostě vždycky nám je blbě. Souvislou a prostě... Jo. A ještě vám musím říct jednu další věc, co tady fakt nechápu. My jsme byli na té pláži, na té party, kde to bylo absolutně boží, horko tam to bylo. To bylo úžasné. Žádný vítr nic. A přejedeme 30 minut na jinou pláž, je tady mlha, ochladilo se z 30 stupňů na... Ochladilo se z 30 stupňů na 18. Chápete to? To je úplně neskutečný. To jako... And this. The little sand cave lookout. It's awesome. Tady, jak to zvládáš? Oh bogo, to je tak náročný. Já už nemůžu, honí nás tenhle víkend tady to hoj. Honí, oni chtějí, aby jsme zhubli. Potřebuju to. Já taky. Hezky bylo. Lidi, tak se nápod, a my se jde otevřít pravej seltzer amerikánskej. Já ukážu. To je pravý amerikánský seltzer a my ho teď otevřem, protože to je strašně speciál. Tři, dva, jedna. Oh, a teď ještě mám úžasný. A to pravý. Tak jsi se právě volila? Jo. Takže lidi, tamhle někdo nakreslil penisy. Jeden, jeden. Oh, okay. Terka si konečně všimla. Tamhle je další a dost velký. A tenhle je úplně... Největší a nejdelší, oh, můj bože, pláž penisu. Takže my potřebujeme čůrat, takže se tady rohníme. Zastav, já ti říkám, když se někde rohníš, znamená to, říká se to rohníš. Ne rohníš, rožníš se na ohni, rohníš se ve vodě a asi se rohníš tady na klifu, na útesu, nebo já nevím, kde se tak rohní. Já se tady rohním. No se tady rohním. Po cestě, vidíte to? My se rohníme na cestě. Ne, prostě tady jako stupujeme dolů. Stupujeme. A jdeme čůrat, co se to paní... Tak jo, tak snad najdeme nějaký dobrý místo, nějaký dobrý spot, co chtěla říct, my zase místečko. Tam dolů jdeme. Ukaž to dělo, podívejte dolů. Koukejte, to je tak strašně krásný. To je beautiful. Ne, jako vážně lidi, je to hrozně krásný. Karlinka. Utrhli jsme si každé, tady je jak s knírem. Utrhli jsme si každá svůj eukalyptus leaf, lístek a smelujeme to. Čukáme. Smelujeme. Počeká, čukáme. Čukáme. Čukáme, čukáme. A jsou potom panny pak světý nebo ty koale. Říká se to, ne? Já nechci. Tak budem taky. Takže. Takže my jsme právě dorazili na místo Sylvester's Burgers a říkají, že to jsou nejlepší burgery tady v celé Kalifornii. Tak jsme zvědaví, objednali jsme si cheeseburger. Já teda ještě s bacon, se a ono se objednalo ještě milkshake a to je na dietě. A ještě friend, ještě ty onion rings, jakože cibulový kroužky. Cibulový kroužky. Takže dneska to bude teda dietka a nesmíte se. Nesmíte se, lidi, vůbec se nesmíte. Já vám to pak všechno ukážu, co jsme si dělali. A tohle místo je hrozně cool, já vám to taky ukážu. Všechno vám to ukážeme. Připravená, ne? Co je? Co se děláš? Máš tady hrabe v kečupu. Asi potřebuji nadat na svůj burger kečup, ne? Nemám takhle příbor. Hodně? Hodně a já miluji to rozkýrat prstem, že pak můžu jít. Takže lidi, nejenom, že prasím dneska večer a dala jsem si všechny věci, co jsem si mohla dát, nezdraví, ale dala jsem si shake a oni mi to přinesli ještě druhou sklenici, to je zbytek toho shakeu, takže ještě vlastně druhá sklenice, protože ho udělali moc, takže já budu mít dvojitou dávku. Přece to tady nenechám. Ne.
Zat něco tady zajímavého, na co přišla. Tyhle ty zimlový kroužky jsou větší než náramek. Já bych si to mohla dát klidně kolem krku, jako já to zkoušet nebudu, ale chápete to? Asi půjdu na party, disco, disco. Dobrý večer! Takže teď jdeme zase do nějakého baru na nějaký drink. Já už se těším se na margaritu a... Já bych si dala mojito, ale oni tady nemají moc dobrý. To bych si dala taky. Takže no, asi vám nemám moc co říct. Ani ne, co vám to nechtěli takhle ukázat. A je to krásný. A mě vyrostly prsa. A jí vyrostly prsa. Hodně. Taco Bell, all the way. Dobré ráno, dráčkové. My už jsme zbalené, tam jsou naše kufry, tašky na dva dny, jsme si přivezli jako hromady věcí. Máme breakfast burrito. A právě opouštíme hotel, jedeme na pláž, takže pojďte se sám podívat. Na pláži. Já, Terry. A Radce, jak je tam? Je tam kluk? Já tam. Je tam, já ho chci přiblížit, já mám ráda. Auta je jako tady ten zadek. To je vidět. Ano. Máš tinkrovaný kalhotky. Z Victoria's Secret, ale. Takže, takhle končí náš výlet. Tou nejlepší pizzou na světě. Vidíte ty salámky, oni to teda dneska nerozložili nějak úplně hezky, ale jsou krásně zkroucený. A je to výborný. My to... Absolutně milujeme. Ale věděla, co chci říct. Jo, samozřejmě. No a už jsme zpátky v Los Gatos, Santa Cruz Mountains, kde žijeme. U San Jose, u San Francisca. Jo. Takže co bychom vám chtěli říct? Výlet byl absolutně boží. Boží, to určitě uvidíte ve vlogu. A budeme rádi za všechny lajky. Subscribe, odběry. A doufáme, že prostě... Se vám líbilo video. Líbilo. Taky, já myslím, co chci vlastně říct. Prostě bylo to naprosto skvělý a my se s váma loučíme, protože máme takový hlad, že jdeme jíst. Bye! Bye!